Vymyšlená báseň dojíma je na okamžik a nepůsobí na každého. Spiritistické jevy jsou způsobeny netělesnými inteligencemi, jinak řečeno duchy. Duchové tvoří neviditelný svět, jsou všude, vesmír je jimi obydlen do nekonečna, jsou neustále okolo nás, s nimi jsme ve styku. Duchové nejsou bytosti mimo stvoření, jsou to duše těch, kteří žili na zemi a nebo na jiných světech a kteří odložili tělesné roucho. Jsou duchové všech stupňů dobroty i zlomyslnosti, moudrosti i nevědomosti. Jsou buď šťastní nebo nešťastní dle dobrého nebo zlého, co učinili během života a dle stupně pokroku, kterého dosáhli. Dokonalé, nepřetržité štěstí smějí sdílet pouze duchové, jež dosáhli nejvyššího stupně dokonalosti. Duch není abstrakce, je to definovaná, omezená a ohraničená bytost, duch inkarnovaný v těle tvoří duši.